Dobrý den, vítáme vás u realitního espressa. Dnes na téma, pokud máte tu možnost, tak jestli upřednostnit kuchyňský kout nebo kuchyni. Dotaz je od našeho sledujícího. A jaký je tedy základní rozdíl? Kuchyně je vždy samostatná místnost, kdežto kuchyňský kout je součástí jiné místnosti. Může to být například součástí obývacího pokoje, nebo víme, že i u malých bytů třeba bývá součástí i třeba chodby. Současné trendy spíše upřednostňují kuchyňské kouty. Důvodů se uvádí hned několik. Jedním z nich je ten, že rodina se setkává, je více pohromadě, jinak by trávili svůj čas pravděpodobně odděleně. Až tedy po ten fakt, že výstavba kuchyňského koutu je přeci jen levnější než výstavba samostatné místnosti oddělené dveřmi. Avšak co se na první pohled může zdát jako výhoda, v realitě může být právě naopak. Můžete se dostat do situace, kdy se rodina setká a jeden z rodičů vaří, druhý z rodičů chce sledovat v klidu zprávy. A pokud máte ještě dítě, které u toho potřebuje dělat domácí úkoly, pak se situace může stát velmi složitá. Výhodou, ale současně nevýhodou kuchyňského koutu je, že pokud nám přijde návštěva, tak s ní můžeme udržovat hovor, nejsme vyčleněni z toho dění, ale na druhou stranu jsme vystaveni pohledům na proces přípravy, no a může nás to také rozptylovat. A nebo se také může stát to, že návštěva přijde dříve, než byla očekávaná a vy nestihnete uklidit, natož abyste stihli vyvětrat. Samostatná kuchyně má nesporně mnoho výhod, hlavně v případě, kdy rádi a často vaříte. Pokud vaříte každý den, pak máte na práci klid a prostor. Nerušíte ostatní členy domácnosti v jejich činnostech a pravděpodobnost sváru v rodině je mnohem menší. Kuchyňský kout zase dává smysl, pokud žijete sami nebo s partnerem a vaření není zase takovou častou činností. Tady by bylo zbytečné se ošidit o metry čtvereční, kterých je zapotřebí pro zbudování samostatné místnosti. Ať už kuchyně nebo kuchyňský kout, pak je dobré si velmi dobře rozmyslet, jakou trasu a jakou vzdálenost s těmi talířky na ten stůl půjdete, protože ne každý je zkušený číšník a dokáže všechny nástrahy lehce překonat. Ať už tedy zvažujete jedno nebo druhé řešení, nenechte se zlákat snímky v katalozích nebo reklamami, které zobrazují ideální rodiny, ideální podmínky a raději se zaměřte spíš na to, co vyhovuje vám, protože dispozice bydlení není něco, co by se dalo potom tak snadno změnit. Existuje i varianta otevřený prostor, alespoň opticky oddělit, například barovým pultem nebo třeba částečnou příčkou. Mějte se krásně, my se s vámi pro dnešek loučíme. Naschledanou.